Zavítali jsme na pozemek do obce Čichořice k panu Kordulemu. Dobrý den. Dobrý den. Děkujeme za pozvání. Co jste řešil za problém? Proč jste kontaktoval Profivodu? Řešili jsme problém s nedostatkem vody, aby jsme tady mohli normálně žít. Vy tady máte rodinný dům a rodinný dům bez vody asi úplně není to pravé ořechové. To není, to je pravda. Takže jste hledali potom firmu, která by vám mohla zhotovit vrt. Jak jste na nás narazili? Na webových stránkách jsme si zadali vrtané studny a vyjelo nám jako první Profivoda. Měli jste dostatek informací na webu, nebo potom ano, jste zavolali obchodníkovi nebo konzultantovi? Zavolali jsme obchodníkovi, přijel proutkař, zjistil vodu a už se to rozjelo. Já když to shrnu posluchačům, tak u pana Kordulého vlastně proběhlo to, že jsme vrtali na základě projektu geologických prací pro průzkumný vrt, kdy nejprve zmapovalo oddělení hydrogeologie na pozemku, v jakém místě by mohlo dojít k vrtání, i s ohledem na legislativu. Potom se zpracovávala dokumentace, která se hlásila na úřady. Jak to celé vnímáte? Trvalo to dlouho? Po jaké době jsme u vás vrtali, než od té doby, co jste nás poptal? Do 3 měsíců. Do 3 měsíců. Tak u vás to šlo velmi rychle. Jsou lokality, kde tyhle termíny nelze vůbec garantovat. Samozřejmě vždycky záleží na oblasti, kde se nachází vlastně ten pozemek, v jaké lokalitě a katastrálním území. Po vyvrtání probíhaly práce na takzvané čerpací a stoupací zkoušce, ano. Čištění vrtu. Ano. Potom jste si své pomocí připravil výkopy, s tím vám předpokládám naši technici poradili, co a jak máte připravit, tak aby bylo vykopáno. A přijeli, osadili z hlavy vrtu atestovanou samonosnou šachtici plastovou a namontovali technologii. Ano. Čerpadlo jako takové, expanzní nádoba, všechno funguje? Všechno funguje, jak má. Voda teče? Voda teče, zatím nebyl žádný problém. Jste spokojeni? Ano, moc. Tak to je perfektní. Je něco, co byste chtěl vyřídit lidem, kteří si vybírají firmu na vrtání? Zažil jste něco, co vás překvapilo s ohledem na legislativu nebo složitost toho procesu? Dokážete si představit, že byste si to komplet vyřizoval sám? Ne, tak to si nedokážu představit, protože úřady to není moje silná stránka. Takže jsem rád, že to vyřídila za mě Profivoda. Dokázal jste si představit, že to bude tolik kroků, nebo jste myslel na začátku, že to bude pouze o tom, že přijede rovnou vrtná souprava? Ano, přesně to jsem si myslel na začátku, že přijede rovnou vrtná souprava, ale hold ty papíry a úřady, tak. A následně se řešilo doplním překlopení na vrtanou studnu a získalo se povolení k nakládání s podzemními vodami. To znamená, že na pozemku je všechno komplet dokonáno, vy máte předanou dokumentaci, voda teče, což je základ toho, aby byla celá rodina spokojená. Přesně. Zelený trávník, paráda. Ano. Moc krát vám děkuju. Já taky. Slyšeli jste, za jak krátkou dobu lze vyřešit vrtání a engineering na úřadech. Samozřejmě tohle není úplně standardní. Většinou se bavíme o několika měsících nad rámec, to znamená v průměru od poptávky k procesu vrtání uběhne cirka 6 měsíců, může to být v některých oblastech i delší dobu. Zvažte, jakou firmu si vybíráte na realizaci. Prohlédněte si naše recenze, koukněte se na další videa, podívejte se na naše webové stránky. A já jdu točit další video, mějte se hezky.